OK, kolo, vidíš? Kolo. Pojď tady. Rio, lehni. Výborně, pojď, jdeme. Lehni. Lehni. Rio. Výborně, hezky. Pojď, jdeme. Rio, lehni. Si tomu vyhýbaš, pojď. Lehni. Hezký, moc dobré. Tak pojď, ještě. Pojď, šikovný, hezký. Lehni. Ne, to je lehni. Šupi ty zadok dolů. Výborně. A pojď. Rio, lehni. No pojď, to zvládneš. Lehni. Výborně, hodný kluk, moc dobré. Zůstaň. Ne, lehni. To je hodný, moc dobré, zůstaň. Tak, hezky zůstaň. To je dost blízko, to asi nezvládne, vidíš? Ty moc blízko, pojď tady. Rio. Lehni. Lehni. Dobré, tak zkusí z okolo nás, dobré? Zůstaň. Ne, lehni. Rio, lehni. Lehni si. Čup. To zvládneš, je to len kolo. Zůstaň. Hezky zůstaň. Výborně, ty jsi šikovný. Hezky zůstaň, moc dobré. Kolo odchádza, psík stále leží. Áno, zivnutí je správny. Signál, že to pochopil. A že sa posunul trošku v psychike. Ne, zůstaň bolo. Tak, krásne. Vidíš, kolo odchádza. Moc dobré. Rio, lehni. Tady. Hezký, hodný kluk. Moc dobré. Šikulka. Zůstaň. Pojď boky okolo. Ne, Rio. Ne, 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 ne. Nie proti psovi vždycky, dobré? On potrebuje mať to odstup. Rio, poď sem. Sedni. Rio, sedni. Sedni. Lehni. To je šikovný, zůstaň. Moc dobré. Hezky zůstaň. Zůstaň. Ty jsi šikovný, hezky. Zůstaň. Tak, ne, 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 Rio. Už to bylo moc blízko na teba, že? Rio, lehni. Lehni si. Neopovaš tíkat. Tak, zůstaň.